Krásný den vám všem! Jsme jazyková škola Ovečka. A jak učíme jazyky? Učíme jazyky jinak. Proč učíme jazyky jinak? Tvoříme si vlastní osnovy. Máme vlastní výukové materiály. A hlavně, výuka s námi je zábavná. A jelikož se nový školní rok vapem blíží, my vám teď ukážeme, co jsme si pro vás připravili. Angličtina do práce. Probereme nejen slovní zásobu běžně užívanou v práci, ale hlavně se zaměříme na komunikaci po telefonu, e-mailu a na obchodním jednání. Na dovolenou. Po tomto kurzu se budete umět dorozumět. Na letišti i na recepci. V hotelu i v obchodu. V restauraci, na pláži i v baru. Prostě vás připravíme na všechny situace, které vás mohou na dovolené potkat. Angličtina pro OP. Připravíme vás nejen na pohovor v agentuře a Skype seznámení s rodinou, ale i na běžnou komunikaci v rodinném prostředí. Online výuka. Jste plně vytížení a nezvládáte dojíždět na naše kurzy? Tento problém vyřeší naše online lekce. Víkendové pobyty pro dospělé a dětské tábory. Angličtina celý víkend. To jsou naše pobytové kurzy pro dospělé a pro děti. Víkendové tábory pro děti zavedou vaše ratolesti do světa angličtiny plné her, zábavy a kamarádů. Pobytové kurzy trávíme v Orlických horách spolu s rodilým i českým mluvčím. A angličtinu si užijeme spolu s koupacím sudem, saunou, grillem a hlavně skvělou partou lidí. Výlety do Londýna. Zlatým hřebem tohoto roku jsou prodloužené letecké víkendy v Londýně. Skupina maximálně 8 lidí zažije víkend se spoustou přípravných aktivit a obklopí se angličtinou ve městě, které nikdy nespí. Poleďte s námi do světa naučit se anglicky jinak. Jak vidíte, připravili jsme si pro vás širokou nabídku kurzu. A také pro vás chystáme vydání výukového CD do auta Angličtina s Ovečkou na cesty. Pojďte se s námi učit jazyky jinak. Těšíme se na vás.